Já nevím kamo. Já vyhrál Pleasant, aby 4 hodiny lítal riftem jak píču s jeblej. A pak konečně, když někoho najdu, tak umře na to, že nemám zasranej... Nemám nabito. To je v píči, kamo. Kamo! Ne! Ježiš! Ty prohraš, když máš Raiden pík, tak to by je jebe, kámo. Va! Co? Volkan. Jsem rád, že prostě přes strom nic nevidím. Kámo, nech mě, já slezu dolů, když mě necháš slez. Ok, nenecháš mě slez, nasar si. Kecám, stejně slezu, nejsou hovno zasraný. A za kolik mě jako dal? Má taky spát jenom, že ale, oh nice. Když tohle nejhorší situace. Ok, on je brain dead, legit. Kamu, když já jsem ti spadl. Kamo, já jsem mu spadl dvakrát do jeho boxu a on toho nijak nevyužije. Proč? Když jsem mohl být úplně free kill, pro něj je legit. Ne! Ježiši Maria. Tebe boxnul jsem ho. No, posral jsem tak svině. Ještě si žlakery, blej. To není moje, okej. Okay. Halo! Kamo, máš zase... Vidíma to na sto prostě. Co děláš? Máš bro, pemucin nebo co má za reakce, tejpek. To byl big boss play tohle, ale... Ok, je debil. Kdyby mě píkoval, jsem dead. Kam proč mě přijde, že na tom spazuje tak 40x větší delay, než na jakýkoliv performance. Legit. Trvá strašně dlouho. GG. Clean up! Cože? Kam přísám bohu, že jsem mu střílel... Přísám bohu, že jsem mu střílel do držky, kámo. Přísám bohu, že jsem mu střílel do držky. Můžu stavit z driku, prosím. Kámo, neříkej mě, že jsem mu nedal ani jeden hit. A mě jebne ty pičo, legit, co mám za aim? Ho! Oh! Žer! Ok, dobrý. Už jsem se bál, že si dáme druhý kolo s tapekem, ty kokos. Dokši dej mu. Co dělá do píče? Ježiš, tak to byl zase choke, ty kokot. Jsem zahrál jak pí.
Peaches. Edit našla? Kamo, co děláš? Díky, co? Jsi se editnul pro smrt, bro. Unlucky, nevadí, stává se. Ty dva týpci mě střílí na 200 metrů, ty koko. Flusačkou nějakou zechcanou. Takže mě řízku zmarně střílí. Jestli je tam nahoře, tak mu přeju jenom špatný věci. Nebudu hát. No tam fakt je. No jestli někdo tam fajtí. Píču se blího. Myslíte, že tam spadnou? Jo, ty vole, spadnou. Ty vole, to je hodně risky, ale tohle dělat. On má tady každý spas. Ježíš, já vidím, jak to už... Já nějak to udělám a dám mě za 200 ten tapek, ty kokot, který mu tam spadnu. Kamu, tobě jebe, ne? Nejjaj, delay. Teď jsem se zesral, ale mě budu hávat. Přebíjí tohle. No. Nice. Good shit. Pochytám loot. Nice. Tři impulze, se neplatí. Tvále, už se jdu přidat, hoši. Vydržte. Vydrž mi na drátě. Bro, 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 bro. Nechci nic říkat, to jsem se zabil já, jakoby. Mě nezajímá, že se s ním fightil. Ok, no, si myslím. Já mu tam chci skočit, ale nevím, kolik má hápek. A nechci zas být sebe vrah. Jaj, hrajeme Peaches. Kamo, jebe ti na hlavu? Ježi, nechápu, proč bys toho dělal? Ještě, že mě nepíkuje, ty vole, bych dohrál jako vina. Bych dohrál hodně rychle, kdyby mě píkoval, nebyla. Ty vole, trafikář. Pak? Má spas, kámo, nechci moc skákat do boxu. To je díky za Risa, bro. Zdravím, D. Aha, trefí dík za Risa, bro. Díky, díky. Ježiš, ale... Mám za 20. Nemůžu skočit do boxu, kam on má spas, já dostanu za 2 kila, je to v píči. Dík zase měsíců trpět. Ježiš. Takhle hrajeme, jo? Jak píčus. Jaj. Jsem docela lavký čávo. Kamu, že bolí ruce z toho replaceování. Kamu to jak hraje ten tapek, my zase hrajeme World Cup. World Cup 2017. Jako teď to je o tom, kdo má víc shieldů, no. Doufám, že on na... Jestli jo, jak je to over. Nevidím ho. Já jsem si chtěl vzít ten drop. GG, get the fuck out, bro. Areny na 12k bodech. GG, GG, GG. GG.